otevření víceúčelového hřiště v Markvartovicích předznamená slavnostní průvod v čele se starostou obce, kapelou a majoretkami. Nechyběli také starostové okolních vesnic a místní občané. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, dovolte mi říct pár vět k akci, kvůli které jsme se dnes sešli. Na ploše dnes již bývalé skladky všeho druhu otevíráme víceúčelovou sportovní plochu s dětským koutkem. Po úvodních proslovech byla slavnostně přestřihnuta páska, čímž byla činnost tohoto zařízení oficiálně zahájena. Celá ta plocha nabídne volnočasové užití dětí, mládeže i těch nejstarších. Znamená, že máme tady plochu pro volejbal, házenou, tenis, košíkovou, florbal. Nové prostory se dočkaly také posvěcení, a to z rukou místního kněze. Chtěl bych popřát, aby to hřiště, které tady už dneska stojí, aby bylo maximálně využívané. Bylo využívané, protože náklady nebo poplatky za využití hřiště jsou strašně minimální, protože zájem naší obce a zastupitelstva je, aby bylo využité, aby to chodili lidé denně od rána do večera. Nové víceúčelové hřiště nabídne občanům široké sportovní využití. Z Markvartovic Markéta Jeníková.